Jirko! Jaj, nevadí, dobře. Boba, pojď, předveď svůj. Boba, předveď, zůstaň stát. Bobe, dáš to, my ti věříme. Zůstaň stát, jo, když to. Jo, jo. Nevadí, nevadí. Dobře, Boba. Další, ale že tam jdu? Tak kdo jde volat? Myslím, máte zpět. Máte jenom, mi říku. Ruba, jak ty, tým Krůl, vole. Pojď, Ruba, máš to. Hej, to nedám, víču, mě to kupa velký. Postrefíš do ruky. Ty vole, dobře, Krupo. Dobře, Krupo. Škoda. Ruba. Depak. Hej, do depak. Potom budeš chodit jenom bok, ty vole, potom. Co ty víš, jako pneš? Čujem, kam to, patušujem, kam to mám rád. Pojď, pojď. Jo! Pěkně, Kuba! A jak to bylo? Pěkně! Dobře! Ještě si se... Nemíku, ale nakrý. Nemíku. Lukáš, já bych si už tady není. Jsi dá? Jo? Hele, pojď Krupo. Jumi, ještě to rád, že to hodí, že jde sám třetí. Pojď Krupo, to máš, vole, v pohodě. V suchým triku, vole. Jumi, jak kdybych tam stál já? Nebudu to ani. Jo! Jo, pěkně, pěkně.